jsem byl upozorněn, že je k dispozici účastnění po skončení v tom prostorech, který přesně kde, ale určitě to najdete. Je to pokůně. Dalším hostem je paní Helena Svatošová. Svatošová je zakladatelka nevládní neziskové organizace Juridicum Remedium a vlastně organizují tuto událost. Zaměřuje se na konkrétní případy porušování lidských práv a vlastní TTIP se věnuje také v rámci kampaně špatný v TTIP. A bude mluvit hlavně o lobbingu, aspektech lobbingu a vyjednávání smlouvy. Prosím. Děkuji. Můžu poprosit o prezentaci a Letku. Tak já děkuji za to slovo a zaměřím se na to vyjednávání, protože z toho vlastně sledování vyjednávání, které probíhá už teďka čtvrtý rok, můžeme o té podobě, to typu a o tom, jaké povahy vydetekovat docela dost. Myslím, že tady bylo velmi správně zmíněno, že ta veřejná diskuze je u nás naprosto nedostatečná. Pokud se o TTIP vůbec ví, tak naše vlastní zkušenost je, že je to opravdu jakákoliv kritika nebo jen slova pochyb, vlastně vedou velmi často k nějakému onálepkování. Nepřítel prostě atlantických vazeb a prostě agent Putina a podobně. A je to vlastně to velmi hloupé, neprozřetelné, protože my jsme se inspirovali v západní Evropě, ta veřejná diskuze je naprosto v jiných dimenzích, kde vlastně málo se ví, že vlastně petici proti vůbec vyjednávání té umluvy TTIP a sesterské umluvy s Kanadou CETA podepsalo přes 3 miliony lidí. Na podzim byla v Berlíně demonstrace vyloženě proti TTIP, která čítala přes 200 tisíc lidí. Tam je to opravdu téma číslo jedna. Ta úmluva je opravdu vlastně to není obyčejná obchodní a investiční úmluva. Opravdu má potenciál přepsat pravidla života a řadu veřejných zájmů prostě od veřejného zdraví, práv spotřebitelů, práv zaměstnanců, jakýchkoliv standardů v podstatě ve veřejném zájmu, které mohou být považovány za překážku obchodu nebo investic. Z toho, co o tom vyjednávání víme, a čím dál víc, tak právě plynou ty obavy. My jsme v počátku té kampaně vyloženě, bych řekla, měli cíl vyvolat tu veřejnou debatu, nebyli jsme striktně proti, ale s těmi odhalenými informacemi a zveřejněnými jsme také čím dál skeptičtější. Já se pokusím nyní ukázat, co vlastně, z čeho vycházíme. Pokud tedy chceme vidět, chci udělat obrázek o tom, o čem ta TTIP bude, že opravdu ten text a nějaké konkrétní informace jsou odhalovány velmi pozvolna na základě veřejného tlaku nebo třeba tlaku evropské ombudsmanky, která to jednání charakterizovala jako velmi netransparentní, vzhledem k tomu, co pak může vlastně přinést. Takže když samozřejmě nejsme, zase neprosazujeme to, aby bylo prostě zveřejněno vše, to není realistické, to ne, ale tady máme několik vlastně věcí, z kterých můžeme vycházet v tom, když si uděláme obrázek, jak ta podoba vlastně bude vypadat. Jinak jsou to ty dokumenty z vyjednávání, které byly zveřejněny, které vlastně pod tím tlakem často, nebo které unikly vloženě z nějakých zdrojů. Potom to jsou samozřejmě studie, je tady řada studií těch ekonomických dopadů, ne na zemědělství, ale celkových. A potom si můžeme udělat obrázek také o fungování podobných smluv. Máme tady Severoamerickou umluvu o volném obchodu, která hodně se zabývala zemědělstvím a ty jejich výsledky už v podstatě známe. No a samozřejmě potom tady jsou takové obecné znalosti třeba o strukturách těch ekonomik a co to udělá, pokud se třeba s nějakým se integrují a tak dále. Takže k tomu já se dostanu. To dokumenty z vyjednávání známe tedy vlastně díky zásluze opravdu té evropské veřejnosti, bych řekla. Co je velmi varující, oficiální vlastně monitoring lobbyingu ukazuje, že naprosto převažující vliv, slovo a konzultace tam mají velké nadnárodní firmy a na špičce pro biznis. Proto je teda věnována pozornost. Ale je to i farmaceutický průmysl, je to chemický průmysl, zábavní průmysl a podobně.
oproti tomu ty malé a střední podniky nebo univerzity, zástupci nějakých spotřebitelů, zaměstnaneckých svazů a podobně, jsou tam nějakých 6% v těch oficiálních, v oficiálních lobbingových jako statistikách. Potom předmětem úniku je řada neoficiálních cest, vlastně neoficiálních požadavků toho velkého biznesu. Co se týče přístupu k těm dokumentům, tak je to velmi k podivení. Europoslanci mají možnost si nahlédnout do těch dokumentů z vyjednávání, ale za velmi tedy omezených, řekla bych, až jako nedůstojných podmínek, kdy musí odevzdávat mobilní telefony, podepisovat nějaké úmluvy a tak dále. Potom jsou tu někteří národní poslanci, kteří mohou, teďka se mluví, ale nejsou to všechny parlamenty, náš parlament to třeba není. Problémem toho vyjednávání totiž je, že se ani neví, zda tuto úmluvu bude schvalovat národní parlamenty, anebo jenom Evropský parlament. Tuhle to vlastně jako právní otázku a nebyla vyřešena. Takže je tady velmi asymetrický přístup k těm dokumentům. Já jsem si pročetla v novinách, nevím, jestli to pravda, ale že jako v Česku je k dispozici pouze ten přístup dokumentů pouze na americké ambasádě. Ne? Je to taky přišlo divný teda. Není to tak. No, tak to už by bylo jako dost zvláštní, ale jako u nás český poslanec jako národního parlamentu a myslím si, že ani jako rezorty nemají nějaký extra zvlášť přístup, aby věděli o tom, co se vyjednává. Fakta o lobbingu. Tady máte infografiku, kde je vidět vlastně z těch oficiálních lobbingových záznamů ta struktura. Z toho, co se odhalilo, co prostě novináři zjistili, ten biznis jednoznačně se zasazoval o to, aby bylo vlastně oslabeno nebo zrušeno ta evropská legislativa, která přikazuje geneticky modifikované přísady potravinám označit. Už jenom to právo spotřebitele být informován a se svobodně rozhodnout vadí. Potom jsou tady požadavky na protilokalizační opatření. Znamená to to, že například při veřejných nákupech, typicky je to příklad Itálie, instituce jako školy a podobně, jsou vlastně podporovány, posuzovány zákonem, aby nakupovaly třeba veřejné stravování od místních výrobců potravin, má to logiku environmentální, sociální a tak dále, ale vlastně toto je už zaznamenáno v tom lobbingu jako požadavek vlastně překážka obchodu. Samozřejmě jsou tady i tlaky na oslabení té legislativy pesticidů, která se teďka vyvíjí na základě těch nových poznatků o tom, co vlastně dokáží některé ty vybrané látky. A se hodně mluví o tom bubení včelstev a podobně. Tohle je vlastně pod tím tlakem toho biznesu, tohle je překážka obchodu. No a nakonec bych zmínila asi kauzu, která není ze zemědělství, ale to je úplně symptomatické, prostě ropný gigant Exxon, který je mimochodem ještě prošetřován za manipulaci s nějakými studiemi, dostal od Evropské komise přístup k těm vyjednávacím dokumentům a dokonce i nabídku jako napsat svou představu energetické kapitole. Ujišťuji vás, že malé a střední podniky, jakýkoliv jiné zájmové skupiny, toto výsledek nedostali. A co se týče těch studií, asi to shrnu jenom tak, že i oficiální studie zadané Evropskou komisí a vlastně zpracované nadací, která má Bertelsmannovou nadací, která má v podstatě vazby právě na ty biznisové svazy, přiznávají jako větší výhodnost pro tu americkou stranu, přiznávají nějaké růsty, nicméně růst HDP třeba ve výši 0,5% je rozložen do 14 let, takže my se tady mluvíme o přínosech. Všechny přínosy těch studií jsou v podstatě na základě statistické chyby. Potom, když si ovšem vezmeme například studie americké obchodní komory i tam jsou ty přínosy velmi, velmi malé. Proti tomu je studie, která vlastně využívá jinou metodiku doporučovanou OSN pro tento typ dohod, která je to studie univerzitní, takže v podstatě nezávislá na nějakých jakoby, zájmových stranách, zájmových skupinách, které by mohly z té dohody profitovat. A ta pro Evropu tedy předvídá velmi jako negativní efekty. I ta americká obchodní komora konkrétně pro Českou republiku předpokládá pokles nějakých příjmů a podobně.
u některých příjmových skupin a tak dál, ale studie Tufts University je v podstatě jako dezintegrace toho jednotného evropského trhu. Například i ten Němec u různých zemí různě, ale celkově je to pro tu Evropu velmi, velmi tedy nepříznivý jakoby vývoj. Jo. Mluvíme o tom, že ostatně je to trošku samozřejmé, protože obchodní dohody nejsou třeba s, každý ekonom vám řekne, že netvoří pracovní místa. Zkušenosti s úmluvami podobného typu. Já si myslím, že máme málo času. Existuje přes 20 let fungující dohoda NAFTA, která nejenže poškodila naprosto drasticky mexické farmáře, prostě v podstatě 2 miliony pracovních míst tam zanikly a v podstatě mají tam vlastně imigrační krizi podobnou vlastně té naší, z toho důvodu, že prostě ty lidé ztratili obživu a jdou do Spojených států, ale ukazuje se, že i američtí farmáři a i kanadští v zásadě prodělali. V zásadě většina toho segmentu prodělala, vidělo na tom opravdu jenom největší podniky. Takže došlo ke masivní koncentraci toho trhu. Známe i text úmluvy CETA s Kanadou, kde v podstatě je vtěleno v textu všechno, čeho se obáváme. Obecně známá fakta, tady budu asi říkat kolegové, já jenom připomenu, že kromě těch praktik ve Spojených státech, v tom zemědělství, které jsou často v Evropě opravdu nepřijatelné a které samozřejmě ale snižují ceny té produkce, je tady takový strukturální rozdíl třeba u ženy průměrné velikosti farmy, která je 10x větší v Americe. Takže otevření trhu je pak bez nějakého dalšího nemusíme považovat za příznivé. Co se týče těch problematických částí toho vyjednávání zemědělství, zmiňuji díky vlastně nebudu hovořit arbitráží, což tady možná ještě zazní, jakoby jako nástroj pro prostě agendu, ale za velmi nebezpečnou považuji nejen třeba naše organizace, ale třeba ekonomii za Štiglic, takzvanou regulatorní spolupráci. To je rada nikým nevolených byrokratů z evropské i americké strany, která dostane jakoukoliv legislativu na stůl ještě před volenými parlamenty. Takže to jako riziko pro demokracii tady je značné. Budu končit tady k tomu infografika. Tady jsou naše závěry, že je to považujeme za v podstatě dost rizikové z těch všech důvodů. Toto slovo pod zadaných podmínek a zadaného vlivu prostě jednoho segmentu té ekonomiky vyjednávat. A tady, protože opravdu omlouvám se, trošku jsem to asi přetáhla, ale víc těch informací je možné najít na odkazech, na použitých zdrojích a samozřejmě diskuzi tady. Děkuji Haně Smatošové. Mou milou povinností přivítat dalšího diskutujícího, a to je pan Martin Pícha, předseda Zemědělského svazu České republiky. Vítejte. A jsem velmi zvědav, jakým způsobem přednesete, jakým způsobem můžete vědět naše zemědělce z našeho pohledu. Děkuji za slovo. Dobrý den, dámy a pánové. Já se taky představím, mé jméno je Martin Pícha, jak už pan moderátor řekl. Jsem s budou okolností absolvent vaší univerzity provozní ekonomické fakulty a v současné době jsem předseda Zemědělského svazu, což je organizace, která združuje zemědělce, především ty větší optikou evropskou, nicméně optikou světovou, jsou to velice malé farmy, malé podniky. Jeden náš předseda, takový vtipálek, když nám přijela skupina zemědělců, skupina studentů z jedné zemědělské střední školy, ale byly to děti farmářů, a přijeli k němu do podniku a vystoupili u jednoho většího pole a řekli, kolik má výměru toto pole, on říkal, má asi 80 hektarů a oni říkali, jo, naše farma má 30 hektarů, máme část na jedné straně vesnice, část na druhé, část na třetí straně vesnice. A jako měli velkou obavu a strach z českého zemědělství a říkal, víte, naše zemědělství je možná pro vás velké, nebo naše podniky jsou pro vás velké v vaší optiku. Naší optikou jsou naše podniky velké jak americké zahrádky.
Takže v tomto pohledu samozřejmě české zemědělství, byť je specifické v rámci Evropské unie, tak v rámci světa určitě specifické není, protože je prostě malé. Já si dovolím pár takových věcí, mám nejsi prezentaci, ale dovolím si jenom některé ty věci, které si myslím, že jsou klíčové, protože i kolegové předpokládám budou hovořit o stejných věcech. Pokud já mám informaci, tak ratifikační proces předpokládá, že bude tato smlouva schvalována jednotlivými členskými státy, a pokud některá země vysloví nesouhlas, tudíž potom nemůže být ta smlouva ratifikována, což je pro nás velmi klíčové. Pro nás je samozřejmě velmi obtížné vyjadřovat se a diskutovat k projednávání, k nějakému procesu, do kterého osobně nejsme zapojeni a do kterého přímo nevidíme. Proto je to pro nás složité. Obecně dá se říct, že my jako zemědělci, respektive jako zástupce podnikatelů, těžko můžeme bránit rozvoji vzájemného obchodu. To si myslím, že asi, to jsme tady měli i minulých 40 let, jsme měli izolované ekonomiky a dopadlo to tak, jak to dopadlo. Myslím si, že to obecně princip je špatný, ale samozřejmě bavíme se o tom, aby ty podmínky byly vyrovnané a vyvážené a aby to zemědělství, protože bavíme se tady především o tom zemědělství, v Evropě na to nedoplatilo. My jako čeští zemědělci s tím máme zkušenost, protože české zemědělství bylo trošičku obětováno v okamžiku, kdy jsme vstupovali do Evropské unie díky nevýhodným podmínkám právě ve prospěch toho většího celku, ve prospěch celkové té ekonomiky České republiky. Takže upřednostnili jsme automobily před zemědělstvím a úplně stejné obavy my sdílíme, aby to nedopadlo v rámci vyjednávání TTIP, protože my máme informace o tom, že je tady obrovský tlak třeba například evropského automobilového průmyslu snaha dostat se na ten americký trh. Já přeskočím ty věci, které se týkají, jak velké jsou jednotlivé trhy, jak kolik HDP má dohromady Evropa a Spojené státy, je to zhruba polovina světového HDP, což samo o sobě je obrovský megatrh a vzájemné propojení samozřejmě může být ekonomicky prospěšné, byť studie, které tady byly zmíněny, nejsou úplně zcela jasné, ale říkám, my se bavíme o nějakém procesu a na rovinu si řekneme, že nikdo dneska nedokážeme říct, jak ta dohoda bude vypadat na konci a těžko můžeme na základě toho říct, jaký bude její dopad, protože kdy nevíme, jak ta dohoda vypadá. Co se týká toho TTIP, pro nás je důležité několik věcí, samozřejmě mimo jiné i to, že zemědělství jako takové je obor, který je regulován téměř ve všech vyspělých zemích na světě. Je to velmi citlivá strategická oblast a všechny vyspělé státy si své zemědělství chrání a samozřejmě to se promítá i do těch vzájemných bilaterálních, ale i multilaterálních dohod a i třeba jednání na půdě WTO samozřejmě podléhají velmi silně lobistickému tlaku ze strany zemědělců, potravinářů, ale i ze strany zájmu těch jednotlivých států chránit si svůj vlastní trh a proto je ten zemědělský mezinárodní obchod velmi silně komplikovaně regulován. Co se týká, tady jsem chtěl ukázat jenom jednu věc, pokud se budeme bavit o tom, jaké jsou bariéry vzájemného obchodu a budeme se bavit o tarifních a netarifních bariérách, ty tarifní jakožto celá, když se podíváme na celá v tom agrárním obchodě, agrárně potravinářském obchodě, tak vidíte, že v tomto případě Evropská unie je celý chráněná více než Spojené státy v tom vzájemném obchodě. V okamžiku, kdybychom uvolnili veškeré ta celá na nulu, tak v tom okamžiku jakoby Evropská unie se otevře víc než Spojené státy. Na straně druhé, pokud se budeme bavit o těch netarifních bariérách, tak studie Evropské komise uvádí, že ty netarifní bariéry ze strany Spojených států jsou větší než ze strany Evropské unie, přestože žijeme v jakémsi přesvědčení, že tlak na kvalitu potravin v Evropské unii je větší, tak jsou tady ale různé jiné bariéry, které mají bránit exportu evropských potravin na americký trh. Co je další věc, která je podle našeho názoru důležitá, byť může samozřejmě to být pozitivem i negativem, je otázka vzájemného uznávání mezinárodních standardů. Pokud se Spojené státy a Evropská unie dohodnou na některých standardech a reprezentují polovinu světového HDP, tak se předpokládat, že to může být velmi významný základ pro to, aby tady ty standardy byly vnímány jako základ pro celosvětové standardy.
V okamžiku, kdy Evropská unie neuzavře společnou dohodu nebo vzájemnou dohodu, vzájemné nebo neshodne se na těch standardech v rámci TTIP se Spojenými státy a Spojené státy budou pokračovat ve vyjednávání svých bilaterálních dohod směrem k transatlantické dohodě, to vy víte, že byla podepsána, děkuji, že byla podepsána a bavíme se o dalších a dalších dohodách, tak se může taky stát, že potom my jako Evropa se budeme přizpůsobovat tomu, co Spojené státy vyjednají s těmi ostatními částmi toho světa. Takže si uvědomíme, že i tady to je věc, která je tady tom případě poměrně důležitá. Když se podíváme na ten vzájemný agrární obchod mezi Českou republikou a Spojenými státy, to je to, co nás zajímá především jako zástupce zemědělců, tak uvidíte, že vzájemný obchod není příliš vysoký. Co se týká podílu Spojených států na celkových vývozech z České republiky, je to řádově žádná cena 3% za zhruba 500 milionů korun, což není nic významného. Zhruba třetina z toho exportu podléhá nějakému clu. A zajímavé je, že největší samozřejmě podíl na to mají pektinové látky, pivo, potravinové přípravky a cukrovinky, to znamená ani ne příliš zemědělské produkty. Na druhé straně dovozy ze Spojených států tvoří zhruba 1% celkových dovozů, ale ten objem není příliš významný a ani ty komodity, které se sem vozí, jako máme potravinové přípravky, whisky a v případě zemědělství je to třeba soja, tak můžeme říct, že to není z našeho pohledu až tak jakoby příliš významné. A samozřejmě to je jenom první zjednodušený pohled. Ten druhý pohled, který je samozřejmě daleko sofistikovanější, musí vnímat, ten trh je celoevropský jako náš trh. A v okamžiku, kdy my jsme závislí na dovozu nebo vývozu některých našich potravin a některých komodit na ty evropské trhy, a v okamžiku, kdyby ten trh obsadili potraviny a suroviny ze Spojených států, tak se může stát, že tam, kam my vyvážíme, budeme vytlačeni a naopak, že tam, odkud dovážíme, tak v podstatě se může stát, že se to se komplikuje taky díky tomu, že v podstatě to obsadí Spojené státy a jejich producenti. Co se týká největších rizik, já nechci to tady hovořit, protože dost se tady zmínilo, ale samozřejmě my jako teď hovořím i jako viceprezident Evropské organizace Kopa Kožeka, která samozřejmě tady to věc diskutuje z pohledu celé Evropské unie, vnímáme jako obrovské problémy v dovozu především masa, a to veškerého masa. A i ten ústupek Evropské komise směrem k tomu, že se můžou ty masa používat kyselinou mléčnou a tak dál, vnímáme jako jakési hodně velké varování, že říkáme, my potřebujeme stejné podmínky. Jestliže evropští a čeští zemědělci mají nějaké podmínky, za kterých vyrábí svoji produkci, a ty jsou poměrně přísné z hlediska celosvětového, tak nemůžeme připustit, aby dovozy ze jiných částí světa, a ty jednosti to Spojené státy nebo jakékoliv jiné země, tak aby nesplňovali stejné kritérie a stejné standardy, jako mají evropští zemědělci. Protože potom v okamžiku, kdy ty rovné podmínky mít nebudeme, tak tím v podstatě eliminujeme a vyplačujeme české zemědělství. Takže samozřejmě toho se bojíme hodně. Je to věc, která je pro nás citlivá i ve vztahu k tomu, že Česká republika je, i přesto, že jsme závislí na dovozu masa, my v podstatě jsme soběstační pouze ve výrobě hovězího masa, dovážíme vepřové maso, drůbeží maso, ale samozřejmě v okamžiku, kdy dojde k tomu, že někteří producenti budou z těch svých stávajících trhů vytlačeni z Německa, Polska, Dánska, Holandska, Jirska, tak se může stát, že ten přetlak přepad do té české produkce bude samozřejmě další tlak na snižování produkce jako takové. Můžu vás ale uklidnit, že i my máme informace i ze strany amerických farmářů, jsou velké obavy. Evropská unie vyváží potraviny do Spojených států a vyváží především potraviny s vyšší přidanou hodnotou, což je pozitivní informace. Bohužel Česká republika se na tom nepodílí příliš významně a to je náš problém. Takže tady jsou nějaké ty problémy, o kterých jsme hovořili, jako kolegové o tom budou hovořit taky, rezidu o pesticidu, o tom jsme taky hovořili. A co je důležité říct, že v podstatě zopakovat, že dovozové potraviny v každém případě musí respektovat standardy, které si Evropská unie nastavila a musí být prostě stejné. Pokud nebudou, tak to není fair hra a v ten okamžik samozřejmě evropské zemědělství má samo o sobě takový problém. Jedna věc, která se tady nezdůraznila, je používání zeměpisných označení. Vy víte, že máme úplně jiný systém
uznávání zeměpisných označení Evropa oproti uznávání duševního vlastnictví Evropa oproti Spojeným státům. A tady to samozřejmě může být problém, protože my máme nějaké evropsky uznávané značky a chtěli bychom, aby samozřejmě platili. Děkuji. Ale na druhé straně zase vnímáme, že tady jsou i příležitosti, byť, jak už jsem říkal, pro Českou republiku vnímám, že ty příležitosti nejsou příliš významné pro naše zemědělce, a to z několika důvodů. A to největší důvod je, že my prostě nemáme silné nadnárodně silné globální firmy, které jsou schopny operovat na těch světových trzích nějak významně. A nemáme silné obětové organizace a organizace producentů, snad možná v případě chmele a sladu ten český přesah je celosvětový, ale jinak, co se týká toho našeho přesahu, není příliš významný a obávám se, že ta šance využít ten potenciál vozit potraviny do Spojených států pro české zemědělce a potravináře není příliš vysoká. Ale samozřejmě v okamžiku, kdyby došlo k tomu, že by se snížily ty tarifní nebo netarifní bariéry, tak samozřejmě tam vzniká potom i větší šance pro ty malé a střední firmy, protože v okamžiku, kdy tady ty bariéry tady jsou, tak ty velké firmy samozřejmě převažují. V úplně poslední slide tady jenom ukazuju ty nadnárodní družstva, která jsou schopné tady toho využít, jako jsou třeba Friesland Campina, Arla Food a podobně, to jsou velikánské firmy, které zpracovávají evropskou produkci, jsou vlastně zemědělci a obchodují celosvětově. A já, když jsem byl v loňském roce v Číně, tak jsem s tou okolností některé z jejich produktů i v čínských obchodech našel. Český tam nenajdete, a to vám garantuju, tam nenajdete ani jeden, možná někde najdete české pivo. A to už teda musíte být hodně velký, velmi schopný pátrač. Takže tolik asi k tomu, takže vnímáme to jako věc, kterou na závěr, jako věc, která může přispět k rozvoji vzájemného obchodu, a na druhé straně to vnímáme velmi opatrně a jsme skeptičtí z toho pohledu, že naše zkušenosti o tom, že zemědělství bylo položeno na kultář většího biznesu, jako je průmysl, chemický průmysl a automobilový průmysl, takže by mohlo být obětováno a nechceme to připustit. Tolik z mé strany, děkuji.